Ježiš. Jaká by podle vás měla být reakce na Rusko? Jak by se měla vůbec Evropská unie v tuhletu chvíli, a můžeme se bavit výhledově třeba od teď za další 3 měsíce, jak by měla postupovat buď na pomoc Ukrajině nebo proti Rusku? My nemůžeme podle mě zapomenout, že ti Rusové opravdu ukradli část území Ukrajině, ukradli část občanů a ukradli její velký majetek. Na to se nedá zapomenout. A to, že Rusko, já věřím, nevtrhne do východní Ukrajiny, neznamená, že je v pořádku, že obsadí Ukrajinu. Čili tady tohle je prostě věc, která odůvodňuje pokračování v těch sankcích, eventuálně jejich prohlubování. Ten zásadní problém, bych řekl, je v tom, že ta dohoda nad těmi sankcemi byla pomalá a ty sankce jsou prostě příliš měkké. Ale bylo by podle mě trochu laciný za to kritizovat Evropany, protože Američani postupovali v podstatě velmi, velmi podobně. Ale myslím si, že ten směr sankcí zaměřený na jednotlivce, na bohaté jednotlivce, kteří jsou velmi blízko té politice kremelské, ne proto, že by dělali, ale protože z ní benefitují. Já si myslím, že v Rusku nikdo nemůže být bohatý, aniž by nebyl spojený s tím vládnutím pana Putina, tak myslím si, že tam se dalo udělat mnohem víc a já možná na rozdíl od jiných lidí se domnívám, že ty sankce docela zapůsobily, že kdyby k ním nedošlo, tak bychom teďka byli někde jinde, respektive ta ruská vojska by byla někde jinde.